co platno tobě na úsvitě mládí si přísahat, že právo bohem tvým, že přímost cestou tvojí. Marné smy, vzlý vržen spor si v drápech náhody a právo přímost. Lehká slova jsou a větru hříčka. Jedno jasné jest, že milován jsem ženou zázračnou a překrásnou a silnou, vášnivou, jež neštítila se ni krve otce pro obětí mé. Předtím všecko bledne, i právo, ctnost, i přímost. Zbývá Mirtil, s ním vyrovnat se dlužno. Ale jak? Dřív třeba vyšetřit, proč sloužil jí, zda z hamižnosti nebo z tajné vášně. To první dá se zlatem zaplatit, to druhé smrtí. Hele, tam přichází. Po skále pracně táhne jelena. Hej, příteli, sem rychle na slovo.